já vás vítám u dalšího dílu ze série rekonstrukce, jak stavíme naší chaloupku, a dneska je teda 23. května a chtěla bych vám ukázat, co už tady teďka vyrostlo v uvozovkách. Máme první řádek naší přístavby. Jak jsme nadšený, asi už říkat nemusím, protože mi přijde, že to říkám furt, ale kdyby to náhodou nikdo nevěděl a neslyšel, tak jsme totálně nadšený. První řádek většinou trvá nejdýl z důvodu toho, že se to musí srovnat všechno do absolutní roviny. Vlastně to dělal Jiřa s jedním známým, který právě staví baráky, tak jsme se ho pozvali takhle na pomoc založení toho prvního řádku a líp to vypadat už opravdu nemohlo. Ukázat, že zhruba někde tady bude kuchyňská linka. Takhle tady. Tady bude pak okno, kam budeme koukat na krásu lasa. Ne, tady na tohle se zase teďka jako odmyslíme, jo? Ale no, a když přeskočíme takhle sem, tak tady se takhle budeme mít ruce. Tady bude záchod, který bude vevnitř. Tady bude sprcháč takhle za zíčkou. Budu mít pračku a sušičku. Zní to nevěřícně, nebo aspoň pro nás, ale děje se to. Měla jsem fáze typu nestíháme, musíme pohnout. Věřím, že to někdy bude, že se to někdy stane. Ta rekonstrukce určitě nezačne a teď mám fázi, já nevěřím, že se to děje. Krásné dobré ráno. Dneska máme už čtvrtek, 26. května. My jsme si vzali oba dva si řou v práci volno a jdeme na to. Jdeme stavět. Krásný den, už je 3. červen, to se celá rýmovalo. A chci vám ukázat, co jsme zvládli a co nás dneska čeká. A my jsme zvládli minulý týden vystavit 4, skoro 5. řádek, tam máme založený roh. A včera jsme skládali další 2 palety, už máme připravený tamhle vevnitř, protože už takhle bylo dost těžký to tam dávat přes ty 4 řádky. A nevíme, jak to uděláme, až to budeme stavět vejš. Máme složený i překlady, které budou potřeba nad okna a nad dveře. Je to těžký jako blázen, úplně neskutečným způsobem. A vůbec nevím, jak to budeme dávat nad ty okna. Už jako, fakt je to docela vysoko. Je to hustý. Tak my teďka děláme jiné nákupy. Lásko, ukáž nám, co jsi pořídil? Pořídil jsem kobercovku, neboli lemovku. Dále jsem pořídil 2 stavební tušky. Jedna dvoubarevná, modro-červená. 3. klasická, obyčejná. S kýblem. A na stavební dozorce odpočívá vyčpělinku. Krásný den. Dneska je 1. června a já jsem se vlastně vzpomněla, že dokumentuju další část rekonstrukce. Takže teď ten skok bude trošku větší, protože jsem to docela zapomněla. A jak jsem si myslela, tak
jsme v takovém honu a řešení všeho, takže se omlouvám, ale jdu vám podat update. Konstrukce už vypadá takto. Tady už jsou okna i s překladama. Takhle přesně bude vypadat a bude tady kuchyň. Je krásný, že už je to udělaný skoro jako okna. Prostě, že už je to tam vidět. Dneska je teda 13. července a tady už začíná být pěkná ozvěna, protože to v patře vypadá nějak takhle. Část střecha je tady, začíná to i vlastně ta skříň, už v ní vůbec nic není, akorát jediný co, tak dole ještě je gauč a skřínky. Ty jsou potřeba přebrat a odnosit, jinak jediný, co tady v té chatě zůstane, tak je gauč, protože tady budeme občas asi přespávat kvůli kočkám, budeme muset, my bychom to ani bez nich další dobu nezvládli. Jde už opravdu jenom špinavý prádlo, nic není, jenom fleďoušek, miláček. Můžete vidět, tak už máme i přistavený kontejner na zítřek a na čtvrtek, zítřek a na pátek, ať máme kam házet tu starou krytinu. No, takže jsme na to zvědaví, jestli teda přivezou i lešení a v pátek to kompletně celý vypukne. Dneska je 21. července a hlásím se takhle zase ze stavby a chci vám říct nějaký novinky, ať jste zase trošku v obraze, protože se to opět trošičku zkomplikovalo. Střecha momentálně vypadá tedy už takto, myslím se teda, že tam ten štít budeme nechávat
a jenom se tam obourají vlastně místo toho okna dveře do pokojíčku. Ale co jsme zjistili, tak podlaha nad tou starou částí, kterou jsme měli v plánu tam taky nechat, tak prostě stropní trámy jsou spuchřelý, jsou schnilý a musí se prostě vyměnit. Když nám přijela další várka stropních trámů, kterou já teďka půjdu mořit a Jiřa teda sundala ten štít a potom to vlastně dá se říct, že bude i jednodušší potom na to srovnání ty staré části s tou novou přístavbou. Co nás potom čeká, tak vlastně ošalovat obě dvě ty části, které se potom spojí společným věncem. Na to se bude ještě pár cihel dozdívat. Potom přijde další věnec. Kde je? Senko, to tam jsi ještě nebyla, vy? Je 25. července a já vás vítám u dnešního záběru. Já jsem tady teda dneska sama, přijela jsem hnedka po práci. Jsem teda úplně vyřízená, protože je zase nějakej 35 stupňů nebo kolik, úplně no, strašný. Zrovna když bychom potřebovali nejvíc pracovat, aby bylo nějakým způsobem příjemně, tak jsou takový vedra, že se prostě pracovat nedá vůbec. Proto jsme se minule pustili i do vnitřku, abychom prostě nestráceli čas, i když bychom potřebovali kam pracovat, co píš na střeše, tak jsme se pustili právě aspoň do těch vnitřků. Vám chci ukázat, jak to tady vypadá. Vás vítáme u dnešního dne, dneska je teda 28. července a rozhodli jsme se pro toto video, už je záběrů dost. Měli jsme teda v plánu tam natočit i střechu, ale ale to bude ještě asi hodně záběrů, takže to ukončíme takhle tady. Doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Dozdělili jsme, co se dalo, zbourali jsme taky, co se dalo a teďka vlastně už pracujeme na věnci, ale to zase uvidíte v dalším videu z té série o rekonstrukci. Tak aspoň ochutnávku, ne? Ukaž, lásko? Kde? Tam. Tak tam už se pracuje na věnci. Něco, co bys chtěl ještě říct ty? Jak se ti pracoval ty z ty části? Pourá se to snáš, než se to staví. Fakt? Vždycky. A ten bordel, co je kolem? To uklidíš ty? Ale už nekoukáme na základovou desku jako v minulém videu, ale už teďka stojíme v kuchyni, v koupelně, dobře, v koupelně. No, no dobře, ten v kuchyni. Či tomu videu dejte like, komentář a odběr, ať ten kanál zase trošku nakopneme. A to by bylo k dnešnímu videu všechno. Co ty chceš ještě říct? Už nic. Už nic. Tak se mějte zatím moc hezky. Ahoj. Tak ahoj.